Přátelé, a je to tady. Dnešní příběh pořadu, jak to dopadlo, vychází samozřejmě z cyklu nebezpečných vztahů. Já jsem rád, že jste s námi, ale musím říct, že dneska, a neříkám to často, by to chtělo nalít si skleničku vína nebo si dát něco tvrdšího, protože abyste ten příběh ustáli znovu, to chce opravdu si trošku otupit nervy. Proč o tom mluvím, to se dozvíte, když se na ten příběh podíváte. Tak, co vás trápí vlastně nejvíc? Tak nejvíc mě trápí vztah s manželem, který po sestřině svatbě šel tak trošku do kopru, by se dalo říct. Ale stále jsme se tak nějak snažili, ale už to prostě vyústilo, že si myslím, že bychom potřebovali se pořádně promluvit. A to se doma nedaří a tak se nám doma tady úplně nedaří. Jste mi tam psala o sestřiné svatbě, že sestra sice měla hezkou svatbu v uvozovkách, že si hráli na takovou pompézní rodinu. Tak trochu to vypadalo jako pompézně, ale tak, bylo vidět. Nechtěl jsem být teďka jedovatej, protože ono na tom na jedné straně nezáleží. Samozřejmě, že jsou igelitový ubrusy a že to je všechno takový jako nobl. Tak, pokud si hraju, že jsem nobl a beru si na to půjčku, tak už by to mohlo trošku vypadat, ale byla to sestřina volba. Já s tím asi nic úplně nenadělám, můžu se jí snažit poradit, což se stalo, ale jasně, bohužel to nepadlo na úrodnou půdu. Ale bílé šaty měla. Bílé šaty měla, ač už děti měly, ale tak její volba. Nevíte, proč se rozhodla, že se bude najednou vdávat? Že to tak nějak spečetí, jakože po letech? Tak, asi kvůli dětem, že chtěla jako do školy, aby prostě měli to příjmení s matkou stejný. A přesto všechno teda velká svatba, žádná malinká komorní, nic takového. Tak, asi to udělali i kvůli rodičům jejím, nebo našim, který vlastně jako chtěli vždycky tu svatbu krásnou a my jsme měli takovou komornější, tak chtěli asi jakoby jim splnit ten sen té svatby s tou velkou rodinou. Plno jídla, no. Plno hudby, plno lidí a právě plno lidí, to je asi to, co nás bude dneska spojovat. A přece zeptám ještě na vaše manželství s Vladimírem. Teď zkuste zavzpomínat. Já vím, že to je vždycky těžký, když víte, co máte na srdci a co máte na jazyku a co chcete řešit dnes. Ale když to vezmu do té svatby, jaký bylo vaše manželství s Vladimírem? Tak ze začátku bylo hodně vášnivý, přátelský, byli jsme si partnery, milenci. Jako myslím si, že jsme si byli i jako oporou docela. No, byli. Byli. Takže už si oporou nejste? Po té svatbě to trošičku víc se jakoby ustalo, protože manžel udělal to, co udělal a zkrátka to té doby šlo tak trochu do kopru, když to tak řeknu. Tak co udělal? Z vašeho úhlu pohledu? Zahnul mi. Na rovinu. Prostě, a myslím si, že ne jednou. Prostě schází se s nějakou Žanetou, tuším. A doma o tom prostě nemluvíme, je to takový téma jakoby choulostivý. A vy si myslíte, že za ní pořád jako jezdí, jo? Nebo že? Myslím si, že jo, protože jako chodí furt někam tajně ven a takhle, ale jakoby nevím, jestli je to s ní nebo s někým jiným, netuším. A zeptala jste se ho jako napřímo? Já když jakoby se ho zeptám, tak on odbočí vždycky od tématu. Aha. A prostě nechce o tom moc mluvit. Rozumím. Já jsem zvědavý na to, až přijde. Vladimíre. Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. Hezký manželství, fajn syn, dobrá práce, všechno funguje tak, jak má. Máte krásnou ženu. Říkáte to. A taky bych mohl říct, třeba až budeme točit, jak to dopadlo, měl jste krásnou ženu. To se může stát. Ne? Jsou věci, které se prostě můžou stát, tak to prostě v tom životě chodí.
Když chlap začne blbnout, když si začne dokazovat, že je velký king a že to všechno zvládne. Můžu jenom vědět, teď teda úplně odbočím, co jste hledal u té paní slečny Žanety? No tak začalo to vlastně jako takový úlet a pak se z toho stalo takový nějaký občasnější až častější setkávání. No, já tady s Míšou jsme prostě už po tom dítěti tolik těch radovánek neměli. Bylo to takový komplikovaný, baká furt unavená a nevěnovala mi takovou pozornost jako před tím synem. No, takže jsem prostě takhle tomu asi podlehnul. Jasně, podlehl. Jste tvrdil mým kolegům a vlastně Míša říká sama, že neví, že vy jste se Žanetou ale nic neměl. Teď myslím takový to fyzický, jako když nepočítám líbání a různý doteky, když to řeknu takhle jemně. To je pravda? No, jako z začátku to takhle bylo, no. Že to bylo jen takový, že jsme o sobě věděli a jako to tam jiskřilo, no. Co to je ze začátku? No, tak ještě před tou svatbou jsem jakoby o ní věděl, že tam je a na té svatbě, když jsme se pak potkali, tak tam se to provalilo prostě. Ty už jsi ji znal před svatbou? No, tak jsme se potkávali na těch společných akcích, že jo. Jestli se nepletu, tak ta paní Žaneta je paní Žaneta. Je vdaná. No. A chápete, že ta vaše přítomnost tady dneska vyvolá na druhé straně asi nevoli, nebo její manžel o vás ví? Žaneta o tom takhle jako by nikdy nemluvila, jako jestli prostě to takhle má jako s ním nějakým způsobem na nějaký toleranci, protože jako my s Žanetou jako osobní vztahy jako by vyloženě nějak neřešíme, no, my se potkáváme. Tak ona ví o tom, že vy jste ženatý, že jo, tak proč by je řešila? No, víte, co mě zajímá? Mě zajímá jedna věc, to vám jenom chci říct. Nebudu říkat, že to není moment překvapení pro vaši ženu, ale my jsme Žanetu pozvali, Žaneta tady je. A Žaneta teď vůbec netuší, že tady jste vy. Vůbec. A vůbec neslyší, co se tady říká a taky může přijít úplně s jinou. Taky může přijít s tím, že bude zapírat, že vy jste ji teďka vlastně podrazil trošku. A možná jste ji zničil manželství. Jste si toho vědom, že povídáte o někom, kdo tady zatím nesedí? Já s těmi kolegy, to byl takový malej chyták, protože já vůbec nevím, jestli jste kolegům něco řekl. Jste to teďka vyklopil naprosto dobrovolně. To zapírání nikdy jakoby nějak moc nešlo. Já vím. To zjistila i vaše žena na té svatbě. Vladimíre, teďka malinko přeskočím, ale jak si představujete ten svůj život dál, protože vaše žena má jasný úmysl, ale co vy? No tak máme spolu krásného syna a jako chtěl by sem to nějakým způsobem prostě dát dohromady, no, aby se to dalo do pořádku kvůli tomu klukovi, no. Jako jak do pořádku? Aby jsme nějakým způsobem prostě dokázali udělat tlustou čáru a mohli jít dál. Vladimír si užil, uděláme tlustou čáru a Míšo s otevřenou náručí, vítej mě. No tak přece jenom jakoby ten syn bude potřebovat otce. A to tak jste nevěděl náhodou jako předtím, než se vdávala vaše švagrová? To jsem věděl, ale prostě byla to lidská slabost, no. Dlouhodobá. Jak je vidět? Víte, já vám teprve teď můžu říct, co vlastně napsala vaše žena. Vaše žena napsala, že vás sice stihla při líbání se s tou Žanetou na svatbě. To je pravda, protože vás nikdo nemohl dlouho najít. Je to jako z filmu. A ve chvíli, kdy vás našla, tak udělala takovou prudkou otočku. Doma jste si to začali vysvětlovat a vy jste nic nepřiznal. Vy jste řekl, jako, že
to bylo momentální a že jste byl opilej a takový ty věci. A je pravda, že Míša si od té doby myslí, že se něco změnilo a že se se Žanetou scházíte. A vy mi tady s klidem řeknete, že už jste se vlastně znali předtím. Že jste se vlastně domluvili. No, my jsme o sobě věděli, že jsme se vlastně jako vy tak nějak po sobě koukali. A... Mm. Tak jste věděli, že se na té svatbě najde skulinka a budete moci se do sebe zakousnout. Ono se to na té svatbě jako tak, tak přihodilo, jo, že... Jo, přihodilo. Nebylo to asi, myslím, úplně jako by cíleně plánovaný, ale prostě naskytlo se to a nějak to prostě prošlo. No. Dobře, tak já se teďka vrátím ještě k tomu vašemu plánu. Jak to chcete urovnat? To by mě zajímalo, jak tedy, co řeknete své ženě, že ji milujete a že vám má odpustit, nebo... No, tak asi bych to potřeboval s Žanetou nějakým způsobem ukončit, no, protože... Jo. Tam takže... jakoby nevidím tam prostě takovou tu toto vnitřní souznění, aby jsem tam vlastně mohl budovat nějakou budoucnost. Ona se určitě nebude rozvádět a já ani jakoby necítím, že by jsem s ní měl nějakým způsobem vidět svoji budoucnost jako v partnerství. Víc mě tady táhne syn a jasně. Chtěl by jsem prostě se dostat zpátky tam, kde jsme byli, než se tady tohle to stalo. Mhm. Jasně. Takže jestli tomu dobře rozumím, tak Žaneta, která s váma táhla pořád za jeden provaz, říkala a tvrdila, že jste spolu nikdy nic neměli a tak dál, tak vlastně teďka bude vystavena díky vaší slabosti situaci, že se provalí její nevěra, protože se provalila vaše nevěra. Ano. Stále sledujete dnešní Jak to dopadlo příběh, hlavně Adély budu říkat, protože Adélka je přesně ta, která přijde v závěru, aby nám řekla, jak celý ten cirkus, kolotoč všech těch zúčastněných skončil. Žaneto, prosím. Já vás zdravím, hezký večer. Hezký večer. Dobrý večer. Tak toho pána asi znáte. Ano. Dobře, tak jsem rád, že to máme aspoň stejný. Já se omlouvám, že jsme vás nechali tak jakože trošku v pozadí zavřenou a že jsme vám neřekli ani, kdo tady bude, ale tak asi víte, že se tady bavíme o jednom manželství. Ano. Žaneto, my, když jsme vás sem zvali, tak jsme znali trošku jiné souvislosti, než se tady dneska ukazují a... Já budu upřímný, kdyby jsme věděli, jak to je ve skutečnosti, tak bychom vás sem z důvodu vašeho manželství vůbec nebrali. Protože nechceme být ničitele manželství, ale zase na druhé straně si říkám, že jste čtyři dospělí lidé, protože ten čtvrtý člověk teprve přijde. A na druhé straně čtyři dospělí lidé, i když vezmu vašeho muže a... A jestli jsem to dobře pochopil, tak váš muž o Vladimírovi neví? Ne, vůbec nic neví. My jsme se s Vláďou samozřejmě, no, když už to teda řekl, tak my jsme se scházeli tajně jednou, dvakrát týdně. Takže pro mě jinou jsem to takhle nějak řekla, ale omlouvám se. A ale vy se když... nemusíte omlouvat. Vy se omlouvejte, vy se omlouvejte svému manželovi. No. Kdo by se měl omlouvat své ženě, tak je Vladimír samozřejmě. Můžu vám položit jednu otázku? Já v tom mám nesrovnalosti a prosil bych jenom upřímnost. Vy jste mým kolegům říkala, že jste se s Vláďou sice scházeli, ale nikdy jste spolu nic neměli. A Vláďa teď říkal... Že měli. No, tak co si bude nalhávat, měli. Jako Vláďo, promiň, teď jsem, musela jsem to prostě říct, jako tížilo mě to a... Ano, to panenku tížilo, to je fajn. Panenku no, to tížilo. Takže jsem to vlastně chtěla říct, ale je mi to líto, ukončíme to prostě, nemá to smysl. Co nikam ukončíte? No, poměr. To jste se rozhodla tak čisté jasné, že jste tady... Už jsem o tom uvažovala samozřejmě a... A proč? Už vás nebaví, nebo... Nebo ne, milujete ne. svého muže, nebo... No tak mám ráda jednak svého manžela a jednak nechci rozbíjet
vztah další. Žádám to, jestli se nepletu, vy už máte dospělé děti. Ano. Dvě. Ano. Dvě. Ano. Dvě. Takže... Vladimír má malýho syna. Když jste se viděli na té svatbě, tak ač to tak nepojmenovává Vladimír, on to byl vlastně plán se potkat na té svatbě. No, to se nedá tak říct, jako já už samozřejmě jsem ho občas Vladimíra vydávala, jakože jinak to bylo většinou náhoda, jo, když jsme se potkávali. Je fakt, že jsme po sobě pokukovali, to je pravda. No a tak nějak s mým manželem, my už jsme spolu dlouho a nějak jsme si zevšedněli, tak to nějak jako vzniklo, no. No tak, že ten, když jsme spolu s manželem 20 let. Mně se neomlouvejte. Já si myslím, že doma budete mít co vysvětlovat. A znovu říkám, kdybychom znali tu skutečnost, tak buď to by tady seděl váš muž, ať už si to mezi sebou všichni vysvětlíte, a nebo byste tady vůbec nebyla. Protože mě to mrzí. Ještě víc mě mrzí to, že jste nebyl fér ke své ženě. Jste jí to neřekl tak, jak to je. Tak no, to bylo takový náročný, jo, tak... Co bylo na nevěře náročný? No, ta nevěra byla snadná, ale náročný to bylo probrat se ženou. Uh-huh. Aby jsme se do toho tématu úplně jakoby otevřeli a mohli jsme o tom mluvit tak... Vladimír, ale to jste byl vy, kdo se do toho tématu nebyl schopný opřít, kdo jako chlap neuměl přiznat věci, které se dějí. Tak já jsem dlouho nevěděl, jakým způsobem se vlastně rozhodnu, jak to řešit. Se rozhodoval. Ty jsi chtěl Páju opustit. No, Páju jsem opustit nechtěl, ale... Ale mě jo. Kvůli támhle tý. S tebou to taky není tak jako úplně snadný. Víš, se mnou to není snadný. Víš, že prostě se dokážeš rozhodnit tak, že prostě pak s tebou ta komunikace je prostě složitá. Nevedeš dialog, ale křičíš monology a nebo vůbec neposloucháš. Tak... Já nekřičím. Já dialogy vedu normálně. Když jsme si povídali. Kdysi jsme si normálně povídali. No, ty jsi se mnou přestal úplně mluvit. Si povídáš radši s jinýma. Tak ona to taky trošku o tom, kdo koho posloucháš, jo? Tak já neposlouchám. Ty tady spíš s cizejma ženskýma a já tě neposlouchám a já jsem ta špatná. Víte co, já bych teďka chtěl začít trošku vysvětlovat to podstatné, co ještě odkrýt vlastně vůbec chceme. Protože vaše sestra se vdávala, to jsme si řekli. Ale vaše sestra si vzala muže, který je vaším bratrancem, říkám to dobře? A váš bratranec už... Když jsi jedno dítě taky měl. A to dítě už je dospělé. A ty věci se dějí tak, jak se dějí. A potom, když do toho přidám, protože já to tady mám taky tak hezky jakože napsaný, tak dcera vašeho bratrance byla taky na té svatbě. Ano. O tom jste nám, Míšo, nic nenapsala. Že tam byla Adélka. Tak bylo tam spoustu členů rodiny, já jsem nevyjmenovávala všechny. Já vím, ale ona byla docela důležitá. To my jsme vůbec nevěděli, když jsme se po té rodině tak nějak pídili, jak se ty věci mají. No, dobře. Jo, byla to nevlastní dcera mojí sestry, je tam důležitá, ale tak to bylo spousta dalších lidí, svědkové. Jasně. A tak. Ale jenom chci říct, jako... Míša, její sestra Monika. Monika se vdává, bere si muže, se kterým má dvě děti, hrají si na velkou svatbu, ten muž si pozve taky svoji sestřenici, sestřenice tam přijde, sestřenice zbalí vašeho manžela, váš manžel si vybírá.
A do toho Adéla, která je tak trošku rozčarovaná ze všeho, i ze svého táty, tedy teď už z vašeho švagra, i z celé té situace, která na svatbě vyplynula. Tak já doufám, že naši diváci se v tom nestratili. Adélo, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Děkuji. Tím jsem chtěl říct, že Adéla je tady. Adéla je tady a je to docela důležité. A Adélko, my spolu zatím máme takové jedno tajemství, které jsme zatím přesně nikde tak neprobírali a já bych ho zatím chtěl nechat trošku dobře, u ledu, dobře, jestli dovolíte. Váš vztah s tatínkem, který se ale oženil, to mě zajímá. Jak to bere dospělá dcera, že její táta si vezme? Tak náš vztah otcem byl vždycky trošku komplikovaný, jak to tak bývá. Opustil vlastně moji maminku pro novou ženu, se kterou měl dlouhodobější vztah, dvě děti, vlastně nevlastní sourozenci mý. A potom se vlastně už ve zralejším věku rozhodl, že se ožení způsobem, kdy na to neměl zrovna finance, prostředky, půjčil si, zadlužil sebe, svou ženu. Ale tak budíš, tak když je spokojený, je to můj otec, mám ho ráda, jeho nová žena není zrovna někdo, s kým bych se ráda viděla o nedělních obědech, ale když je spokojený on, tak já mu to samozřejmě přeju. Takže to respektujete. Respektuju to. Jenom mi řekněte, protože to mě třeba hrozně překvapilo a my jsme se o tom zatím moc nebavili, protože jsme mluvili o tom, že vaše sestra chtěla mít velkou svatbu a že na to neměli, to už jsme si řekli. Ale oni jsou přece zadlužení docela dost a není to jenom svatba teda, protože oni těch půjček mají naskládaných trošku tak víc. Jsou lidi, co si rádi půjčují, jsou lidi, co si neradi půjčují. Nikdy asi nepochopím lidi, co si půjčují prostě na svatbu, na dárky, na dovolený a podobně. Prostě já jsem člověk, který když na to nemá, tak nejezdí. A prostě tohle to já úplně nepochopím, jo? Jsou zadlužený dost, ale snad to zatím zvládají splácet. Já se ptám jenom z toho důvodu, že když jsme mluvili s vaší maminkou, teď mluvím o té biologické, tak tatínek moc alimenty platit nechtěl, protože to nějak nezvládal. Řešili jsme to samozřejmě i soudní cestou, přes právníky, tak už měl svoji novou rodinu, platil svoji novou rodinu a na moje studium a na základní životní potřeby mě a mojí maminky, tatínkovi příliš nezbývalo, takže. Jste věděla, jakýho máte bratrance? No, tak jako zaslechla jsem nějaké jakoby zprávy. Samozřejmě já do toho vstupovat nemůžu, protože mu nemůžu říkat, je dospělej, co má dělat a tak dál. A nelíbilo se mi to, ale nemohla jsem s tím bohužel nic dělat. No. No. Tak a abych skončil v těch grafech, tak vy jste svému bratranci byla na svatbě za svědka. Ano. Takže se vlastně máte rádi, když si vybral zrovna vás. Ano. A vy jste na té svatbě byla se svým přítelem? Ano, přesně tak. Bývalým přítelem. Bývalým přítelem. A teď by mě zajímala právě ta věc, která je, a já se budu vracet malinko v čase. Vy jste spolu byli docela dlouho přece. Tak my jsme se poznali už vlastně na střední škole. Prakticky jak už on se jmenuje? Já už je to ani. Jakub. A měli jsme spokojený vztah. Máme spolu syna, Káju a ten má 2 roky, že jo? Přesně tak, chviličku přes 2 roky. A všechno bylo v pořádku. A vy jste svatbu neplánovali? Asi častěji více do budoucna. My jsme chtěli hezkou svatbu, s tím jsme si na ní však nechtěli půjčovat. Měli jsme jiné životní priority, než velkolepou svatbu. A byli jsme spokojení, tě jsme měli, křesťansky založení nejsme, takže jsme to nepotřebovali sehrávat tímto způsobem. A bydleli jste spolu? Bydleli jsme spolu už vlastně od studia na vysoké škole, než jsme měli syna, zařídili jsme si krásnou domácnost. No a po té svatbě jste Jakuba vlastně vypoklonkovala. Přesně ze svého tak života. Je to tak? Přesně tak. Nedá se odpouštět někdy, když se stanou některé věci? Jsou momenty, které se prostě neodpouští. Člověk by měl mít priority, muž by měl mít priority, děti, ano, ženu. To by tak mělo být. Přesně tak. Mělo by to tak fungovat. Víte, co mě vlastně zaráží na celé té svatbě s takovým tím podtextem? To byla
svatba, kde dva lidé si slibovali lásku, ale navíc tam jsou v pozadí někde čtyři docela velký zrady. Byla to docela taková komedie, taková telenovela trošku ve výsledku celá ta svatba. A ale nakonec... vám se možná oddychlo, nebo ne? Já nevím. Já, když vás tak pozoruju, na jedné straně asi člověk to bere jako realitu. Tak je to smutný, samozřejmě je to strašně těžký, ale je lehčí život bez... Člověk zažije zradu a už ví, že nemusí budovat zpátky tu důvěru, která tam prostě nebude. A radši čeká, že potká někoho opravdového, kdo prostě tu zradu nespáchá do budoucna. Tak a naši diváci jsou teďka napnutí jako špagáti, protože to tak prostě je, jako že máte ten špagát, jak čekáte, kdy praskne, kdy ten musel řekne to, co se děje, protože se v tom nikdo nevyzná. Vy máte svého úžasného sportáka, přítele, chlapa do nepohody, s ním máte syna a on vás na svatbě podvede. Já jsem sem vlastně dneska večer na to pozvání přišla, abych tak možná nahlídla do vztahu, kde se snaží budovat důvěra, kde si tady zhrzená chudinka hraje na to, že manžel jí podvádí, ale přitom na svatbě vyjede pozadané muži, otci, dítěte a potom vlastně jakoby nic by se nestalo, rozvrátím rodinu, ale jsem chudinka, že můj manžel se schází s někým jiným. Čiže to se jako spala s někým, jo? Míšo, Jakubovi je 23. Jakubovi je 23. To jste mi do toho mailu zapomněla nějak napsat. Tak plnoletej byl. Plnoletej byl, ale vy jste tam napsala to, jak vás podvádí váš muž a tady tu část jste celou vynechala. Tak byl to jeden úlet na základě totálního rozhořčení, výbuchu emocí. Já jsem za to jako úplně, ne že nemohla, mohla jsem za to samozřejmě. Takže vlastně já vidím svýho chlapa, jak podvádí a jdu a stáhnu jinýho chlapa, aby taky podvedl svou ženu, aby se tady nastala nějaká rovnováha ve vesmíru. Tak jako nebo... úplně nebylo, prostě byl... Prostě člověk nepřemýšlí, nic prakticky nedělali, tak se spolu tak jistě, tak my pomazali u jezírka, tak jdu a... To jako pokaždý, když se naštveš, tak jako si odskočíš, jako se někam uvolnit. Ne, pokaždý samozřejmě ne, to děláš ty. Jenom jednou, dvakrát týdně, že jo? Jednou za život, milá dámo, jednou za život. Jo, jednou za život. A stačilo to a malé dítě je bez tatínka. Ale tak bylo to jednou. Já bych mu jednu nevěru odpustila. Kdyby jednou ulítnul, ožralej, tak se to odpustí. Já nejsem p***a a nevěru odpouštět nebudu. Nevěra se neodpouštím, ty buď ticho radši, prosím tě. Tak jednou prostě mi to uteklo. Já se omlouvala jsem se tobě xkrát, omlouvala jsem se Kubovi. To je jednou tady, co se takhle ví a co ty ostatní, co se třeba nevědí, že jo? Já nejsem ty, nesnaž se svalovat vinu zase na mě. Ne, tak jako tady tohle to ty na mě furt tak jako nasazuješ, že nic. A... Bůh ví, kolik bylo těch zajíčků, že jo? Ne, tohle nemá cen. Já jsem prostě jednou ulítla, já se omlouvám, už to ví celý národ, skvělý. Prostě jsem jednou podvedla. Míšo, šla jste sem s tím, aby jste poukázala na nevěru svého muže. Promiňte, že se to otočilo i v tu rovnováhu, tak jak teďka naznačila Adéla. V rovnováhu, že ta nevěra je i na vaší straně. Já jenom, víte, pro mě není měřítko, jestli to bylo jednou nebo desetkrát. Prostě to byla nevěra. Já docela rozlišuju jeden úlet a dlouhodobou nevěru. Promiňte, vy jste pořádně ale nevěděla, jestli váš muž se ženetou něco měl, jestli se nepletu. Vy jste to tušila. Já jsem to tušila, já jsem je na svatbě přistihla. Prostě si pokrytec. Ale to dál jste tušila. No co si přistihla, jako, co si viděla? Tebe s touhle Že jsme se drželi za ruce? Jen tak jo, drželi. Za ruce, drželi. Jo. Co si povídali. Jo. Možná rukou, jo, ale někde trošku jinde v ruku. Stav, že jo? Já jsem nic nerozbila. Ne, protože kdyby nebylo tebe, tak... Tak jste všichni šťastní. No, ty si žiješ Adela... s chlapem, který nemá problém zahnout. Možná kdyby ty si se víc věnovala mě, než tamhle
manželovi Adéli, tak... Já jsem se mu věnovala až na úkor tady... toho, že jsem tebe viděla s touhletou. Jak jsi měla snažit řešit možná, svůj vztah? Možná, kdyby se věnovala svýmu manželovi, tak bys se mnou vůbec nikam nechodil. Takže nakonec je on chudáček, ty jsi tady ten opta oběť a ty chudinko máš chlapačka, který vlastně nevěděl, co chce. Ale... Je, to je super, že to je moje vina, že ty máš potřebu líst po mladých hezkých klucích. Já jsem neměla potřebu do tebe šít, než ty jsi šila do mě. No tak super, protože ty jsi tady na Žanetu nejmilejší na světě, protože chrápe s tím chlapem. Což samozřejmě asi musíš chápat mě, že já z tebe taky nadšená úplně nejsem. Já ti nezazlívám, že ze mě nejsiš nadšená, ale prostě já, Vladimíra, úplně jsem neodsoudila, jsem tady proto, aby se to řešilo. No tak jsem tady od toho, aby Vladimír viděl, že jenom on nebude ten špatný a že ty nejsi největší chudinka na světě. No tak si zajděte do manželský poradu. Což je teprve ta správná rovnováha. No co se ti na něm líbilo? Jako? Nic se mi na něm nelíbilo, prostě si ulít. Já jsem prostě potřebovala někde vybouřit se. Já si myslím, že ta poradna manželská je pro vás jako stvořená. Pro oba. A já malinko se přidám k Adéle jenom v tom smyslu, že ona prostě není ta slepovačka vztahu, že když ji někdo podvede, tak důvěra se musí budovat a já sám si myslím, že už to teda moc jako nejde. Důvěra je jenom jedna a když člověk byť jenom ulítne, tak ulít a ulítne znova. Říkám vám to taky tak, že co člověk jednou udělá, udělá to znovu. Můžu se vás zeptat na závěr jenom tak jako, že jste největší chlap tady v tom studiu. Co vlastně chcete? No jako, já jsem měl takový vnitřní podezření, tušení, že prostě tady Míša jako úplně taky není svatá, protože to se tak jakoby nějak vycítit dá, že jo. Jasně, měli... a nikdy jste se jí nezeptal pro jistotu, no ale to budiš, dobře. No, nezeptal, protože jsem nechtěl vlastně jakoby úplně tohle téma otevírat, protože jsem sám jako měl docela velkou kostku másla na hlavě. No, ale asi budeme opravdu potřebovat jako někoho, kdo nám prostě udělá takového toho rozhodčího, kdo prostě dokáže prostě ten náš dialog nějakým způsobem vést, protože my se jako úplně sami domluvit nedokážeme. Tady teďkon... Dobře, takže půjdete do té poradny. Já bych do té poradny chtěl. A s ní to skončíš. Já jsem říkala, že... No, my to ukončíme, jako určitě. Už je to v podstatě ukončeno. No, to bude ještě hodně otazníků, musím říct, přátelé. Děkuju, Adelo, že jste přišel. Děkuju vám. Zůstaňte sedět. A vy taky zůstaňte sedět, protože jdu napřed za Žanetou. Žaneto, mějte se hodně štěstí a držím pěsti. Omlouvám se. Já doufám, že to někam povede. Hodně štěstí. Přátelé, jsme ve finále dnešního setkání a já tady mám Adélku. Můžu vám říkat Adélko? Ano, určitě. Adélko, vy se usmíváte. To znamená, že všechno to, co se, já tomu říkám teda pořád pracovně vraždilo, teda u nás ve studiu, ono to tak trošku vypadalo, i když se mluvilo o zradách, tak že to vlastně asi dopadlo dobře nebo špatně, nebo jak se to dá? No, výsledku to většinově dopadlo určitě dobře. Nějaké vztahy se zachránily, nějaké se nezachránily, ale tak to hlavně máte o tom vyšlo. Přehled? Jako určitě řeknete? Ano. Vlastně Michaela s Vladimírem, jak již vlastně říkali na prvním setkání, šli do té manželské poradny. Fakt jo? Ano, přesně tak. Trvalo to teda nějaký čas, ale poradili se s tím, vyříkali si to a měli už vlastně kvůli dítěti naději, aby ten vztah zachránili. Jasně, nakonec to zachránili, vypadá to dobře. Žaneta teda s manželem rozvedli se. Pro manžela to byl nakonec docela šok, že Žaneta mu byla nevěrná a chtěla mu utíct Vladimírem. Takže on to neustál. Vlastně. Neustál to. No a teď teda dobře, tak to jsou ti, kteří se vás vlastně až tak moc netýkají. Teda já říkám až tak moc, protože vy se týkáte všichni sebe navzájem. Přesně tak. Ale co vy, Jakuba?
My s Jakubem, byť to začátku nevypadalo, tak jsme tomu nakonec dali šanci. Jak se to dělá, to mi řekněte. Jak se dává šance po takovéhle situaci? Nechci říkat, že mě Michala s Vladimírem inspirovali, to asi úplně ne, ale když člověk vidí, že někde odpustit jde, tak tomu chce dát taky šanci. Ten vztah byl krásný. Samozřejmě byl to problém. Člověk je tak trošku ukřivděný. No tak on to fakt byl problém. Teda jako nezlobte se na mě, to bylo, jak se tomu říká, škatule, škatule, hejbejte se a všichni se všema, každý s každým. Nebo... Bylo to šílený, bylo to až takový, až trošku nereálný, ale že se to stalo všechno za jednu noc, to je takové šílené, ale... Ale stalo. Ale stalo se to. Jak se s tím směřujete vy, Adel? Jako teďka fakt jako s tím pocitem, co se všechno dělo. A teď nemyslím jenom u vás, Jakubem, v tom vztahu, ale celkově. Celkově, jak to vlastně mladá dívka, žena vstřebává takovou věc? Takhle, je tohle situace, kterou člověk nečeká, že se stane, takže na ní není připraven. Ale když se stane, tak to člověk přijmout musí. Život jde dál a aby si člověk vybral to štěstí, tak proto musí něco udělat. Ale důvěra, jako dá se obnovit důvěra? Dá se. Neříkám, že 100% už Jakubovi důvěřuji, jako to bylo předtím, ale věřím tomu, že se to všechno časem zase napraví. Jinými slovy, věříte tomu, že když slíbil, že už to bude pořád dobrý, tak že to vlastně bude dobrý? Ano. Věřím tomu, doufám v to. Zaklepejme. Mě zajímá jedna taková věc, která vlastně většinou je, jak vůbec dochází k tomu, že si dva lidi třeba sednou doma nebo jdou na nějakou dobrou večeři nebo něco. Prostě a že si vytvoří ty podmínky, že si vlastně řeknou, jo, tak jako dáme si šanci, protože to musí být slzavý údolí, to musí být spousta i výčitek, jako nevím, já nevím, jak to funguje, jak jste to měli? Bylo to drastické, sešli jsme se vlastně i s Michaelou, to jsme společně probrali a řešili jsme to tak, že jsme se rozhodli se prostě nestýkat. Vymazali jsme veškerý kontakty. Až tak. Ano, bylo to... To jako, my chcete říct, vezmete jako mobil a teď řeknete, tak Michaelu mažu, Vladimíra mažu, Žanetu mažu. Ano. Ano, ono to zní trošku hloupé, ale je to tak. Samozřejmě sociální sítě zablokovat. No, a aby člověk tu minulost smazal, tak jsme ji opravdu pokusili smazat se, jak to nejlépe šlo. Jasně. Takže jsme si všechno vymazali a děláme, jako by se to nikdy nestalo, jako by ti lidé neexistovali, jako by se to našich životů prostě vůbec netýkalo. Jde to? Jde to. Ty vztahy tam aspoň z mojí strany nebyly nějak zvlášť blízké. Mm-hmm. Bylo to tak jako, že se přiženili do rodiny, ano, ale jde to. Hele, já obdivuju váš nadhled, to teda musím říct. Já vím, že jste si prošla určitě svým peklem a asi každý z vás si prošel nějakým peklem. Na druhé straně si vážím moc toho, že jste přišla, že jste nám to všechno tak nějak vysvětlila, že vlastně lidi, pokud jsou rozumní a dokáží si odpustit, a berou to jako jedno selhání, tak to asi fakt může fungovat. Držím vám pěstí. Děkuju vám. Kolem nás je velký Rušno, celého toho velkoměsta, tak já si myslím, že to je zase důkaz toho, že svět pořád žije a že i když se stane něco v takové skupince lidí, tak vlastně ten život běží dál. Přesně tak. Děkuju, Adelko. Pozdravujte Jakuba. No a s vámi se, přátelé, loučím, tak ten dnešní příběh byl, jak jsem to říkal na začátku, vlastně při setkání s Adelou. Pro mě to byly 4 vraždy, ne 4 zrady, ale i takový život prostě bývá. Mějte se moc hezky. Okay.